Vem to do huby, kunda. Další český zmrt. Nechte toho, jo? Ale to se slyším. Ne, nic se nebude dít, pokud nebude odbočat. Máme na to takový právo? Máte na to právo, ale teď sám vám musíte rozhodnout. Takže se všem chuj, vše v městě. Jeden raz, český. Слава Украине! И за раз, до смерти! Ale bylo to vtipný, ne? Uznajte. A co je na to vtipnýho, že jedete takovýmhle stavu ve vozidle, kde tady jsou školy a je zastávka tady plná lidí a jsou tady provozy, na to vtipnýho mi řekněte. Věříte mi, že od košutky jsem no, věřím, a jako je to vtipný? Mohl jste někoho zabít, zranit, cokoliv. Mi to moc vtipný teda rozhodně nepřijde. No to byste se měl. Ale hekala byste, no. Takže vy si to berete už vlastně do vašeho šetření. Vem to do hlby, kundo. Zlaváno, od té doby, kdy vy půjdete. Jsi nějaká proruská kunda, nebo co? Kdyby ho napadnul, hrozilo by mi co? Koho byste měl napadnout? Proč byste chtěl někoho napadat?